To je řešení firmy Hanaway, filtr Resideo a automatická jednotka pro zpětný proplach. Jsou to dva produkty, zvlášť filtr, kde má klasicky manuální, a na to se dá dát automatická jednotka, která je poháněna baterií nebo do zdroje. To propláchnutí se dá vlastně nastavit od 1 hodiny po měsíce, kde není jenom 1 den a 6 dnů, ale když je to mezi, tak to prostě dělá po 2-3 dnech. Odpad je řešený 8 cm, kde vlastně je sání vzduchu, a ten odpad dál musí být 10 cm s tím, že tady uděláte sifon ve spod. Tak kdybyste udělali 8 cm, tak si vyplavíte tu technickou místnost, protože by vám nestíhal ten přisávaný vzduch, tady by vám vlastně tekla voda ven. Teď se to ukážeme, jak to funguje. Když totiž pohnu jakkoliv s tím časovačem, tak to zaznamená změnu a udělá to jakoby test, nebo prostě ten proplach. Takže pohnu. Tak to je pružina. To je všechno. Musíte v tlakovém potrubí, kde neklesají ty baji, to znamená za vlastně jednotkou toho čerpadla. No a už máte po starostech. Budete mít furt čistý filtr a vy si sami řeknete, jak často má zpětný proplach se aktivovat.